Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Asi každý z vás už někdy viděl nějaký inzerát, kde je vám něco nabízeno zdarma nebo třeba za odvoz, jenže byste měli být obezřetní. Dnes vám ukážu 5 prokletých aut s děsivou historií, které byste neměli chtít, ani kdyby vám za ně někdo zaplatil. Porsche 550 Spider Jamesa Deana. Oblíbený herec James Dean vlastnil mnoho vozů, ale nejraději měl Porsche 550 Spider. V tomto voze však ve svých 24 letech zemřel a prý byl před tímto vozem dokonce varován. Herec Zvězdných válek Alec Guinness řekl, že měl z auta špatný pocit a varoval Deana, aby do něj nenastupoval. Řekl, že pokud to udělá, do týdne zemře a přesně o 7 dní později se to stalo. Stalo se tak po dopravní nehodě s autem. Později mnoho lidí potkalo neštěstí poté, co přišli do styku s tímto prokletým autem. Jeden mechanik, který se na něj podíval, měl zlomenou nohu a dva muži, kteří si koupili jeho součástky, měli autonehodu a jeden z nich dokonce zemřel. Prokleté auto také přežilo požár, spadlo z přepravního kamionu a přitom rozdrtilo jeho řidiče. Pak ale v roce 1960 záhadně zmizelo. Rozhodně se jedná tak o jedno z nejprokletějších aut na světě. Líbí se vám video? Budu rád, když moji tvorbu podpoříte lajkem, odběrem a sdílením. Skákající auto z Kapského města. Tento příběh pochází z Kapského města v Jihoafrické republice. V roce 2004 byli někteří lidé svědky toho, jak se Renault Megane nastartoval a skákal, aniž by v něm seděli lidé. Svědci viděli, jak vůz dvakrát vyskočil do kopce, než se zastavil. Když se šli podívat blíže, tak zjistili, že parkovací brzda byla zatažená a v autě nebyly žádné klíče. Renault podal vysvětlení a uvedl, že příčinou počínání vozu mohlo být zrezivělé startovací lanko. To mohlo způsobit zkrát, který vedl k nastartování auta. To však nevysvětluje poskočení auta. Někteří tvrdí, že se možná někdo snažil auto ukrást. Ale to bylo přeci zamčené a ruční brzda byla zatažená. Limuzína SS-100X prezidenta Kennedyho. Jedním z nejvýznamnějších okamžiků americké historie je atentát na Johna Kennedyho. Jeho limuzína měla různé úpravy za $200,000, ale nebyla neprůstřelná. Limuzína byla shodou okolností pojmenována po jednom zvražděném prezidentovi, Lincolnovi. Navzdory tomu, co se uvnitř vozu stalo, byl stále ještě používán 8 let, neboť jej používal nově jmenovaný prezident Lyndon Johnson. Ten však nechal limuzínu vybavit neprůstřelnými skly a titanovým pancéřováním. Limuzína dostala také neprůstřelnou střechu a byla natřena na černo. Podle mě je na používání stejného auta, ve kterém zemřel váš předchůdce, opravdu něco zlověstného. Přízračný autobus Londýna. Čaj, královská rodina, velké červené autobusy, to vše se vám vybaví, když si vzpomenete na Londýn. O 30. let 20. století však mnozí hlásí spatření strašidelného londýnského autobusu. Tento autobus projíždí Londýnem každou noc v 1:15. Řidiči kvůli němu uhýbají z cesty a někteří dokonce bourají. Jedná se prý o velký červený doupatrový autobus číslo 7. Se zatnutými světly, ale bez cestujících a řidiče. Policie se snažila tento autobus najít, ale nikdy se jí to nepodařilo, i když se vždy objevuje na stejném místě, na Cambridge Gardens. Poté, co se mu uhnou z cesty a otočí se, už tam není. Černá Volga. Polská legenda o Černé Volze se traduje od 60. let 20. století. Tento vůz je velmi drahou černou limuzínou s bílými závěsy. Podle některých zpráv má ďábelské rohy tam, kde by normálně byla zpětná zrcátka. Jiní svědci uvedli, že viděli vůz jet, aniž by za volantem někdo seděl. Toto auto bývalo velmi oblíbené u kněží a jeptišek, ale někteří tvrdí, že tohle auto mohl řídit satan. Kdykoliv lidé auto viděli, ztráceli se údajně děti a každý, kdo se tohoto auta dotkl, prý do 24 hodin zemřel. Jiní uvádějí, že tahle auta řídí zlí lidé a připravují lidi o život. Pokud tedy někdy budete v Polsku a uvidíte Černou Volgu, utíkejte. Tak jsme na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště. Tak se mějte a zatím ahoj.